Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu speciál, který dnes věnujeme koronaviru a hlavně vakcínám proti koronaviru a speciálně české vakcíně proti koronaviru. Nejprve ale začneme takovým obecnějším článkem. No, uslyšíte sami. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Začneme naproti proudu Parlamentních listů článkem z 21. září. Jehož titulek zní Pandořina skřínka. GMO kukuřice vadí, GMO lidé nevadí. Kdo zneužívá koronakrizi? Biznis tisíciletí. Proč byli čeští experti zadupáni do země? Hysterii je třeba živit. Očkovací ruská ruleta začíná. Bod bez návratu. Václav Hrabák se zabývá řadou podezřelých okolností aktuálního vývoje koronavirové hysterie a varuje před hrozbou plošného očkování nebezpečnými vakcínami. Koronavirová akce, tedy medicínsko-politicko-mediální kampaň, postupně odhaluje své skryté účely. A ten jistě nebyl pouze jeden. Ať už virus někdo vypustil kvůli konkrétnímu záměru, ostatní na vlnu rychle naskočili, protože promarnit takovou šanci by bylo do nebe nebo spíše do pekla volající plýtvání příležitostí. Nelze s určitostí rozhodnout, jestli vypuštění mají na svědomí protivníci Trumpa, protivníci Číny, vakcinační průmysl nebo jiná zájmová skupina, ale všechny zmíněné vložili ohromné úsilí i spoustu peněz, aby v uvozovkách pandemii do posledního puntíku zúročili. Tak tady si myslím, že koronavirus vypustili bažiny předčasně, dřív než to plánoval globální prediktor, ale ten o tom věděl a okamžitě ten proces začal řídit. Proto také ta v uvozovkách pandemie neměla prozatím více obětí a ve většině států útočí takové relativně umírněné viry. To je můj výklad té situace. Ale třeba Valery Pjakin hovořil od počátku o tom, že se jedná o akci globálního prediktora, tak je to samozřejmě otázka. Hlavně víme, z jakého důvodu to bylo učiněno. Pokud se jedná o globálního prediktora, tak ten potřeboval přikrýt a ospravedlnit mnohé procesy, které se za tím závojem pod tou rouškou, jak říkáme, odehrávají, především tedy předání nebo přesun center koncentrace řízení z USA a Velké Británie do Číny, ale také velkou hospodářskou krizi, kterou je potřeba na někoho svést a další věci, které tam běží. Pokud se týká bažin, no tak ty zřejmě měly v úmyslu vypustit skutečně smrtící virus, který by jednak hodně lidí zabil a jednak by lidi dohnal k tomu, aby si nechali píchat různá svinstva v podobě takzvaných vakcín. Pokračujeme v článku. Ono je často bezpečnější využít příležitost, než přímo danou situaci inscenovat od začátku. A i kdyby tento umělý virus unikl z nějaké laboratoře omylem, což je asi nejméně pravděpodobná varianta, nicméně ji nemůžeme vyloučit, celé následné divadlo bylo pomocí různých organizací a médií velmi sofistikovaně režírované. A o tom, že za jednu otěž zuřivě tahá i vakcinační průmysl, nelze pochybovat. Tady u toho bych podtrhla a zdůraznila, že to divadlo bylo řízené celosvětově. A o čem to vypovídá? O tom, že NVO je prakticky završen. To byla asi první akce, která potvrdila, že již jsou ty takzvané elity schopné, když chtějí, spustit jakýkoliv proces celosvětově.
všechny státy jedou stejně, až na výjimky, kterým je to povolené, nebo které nejsou tak důležité, aby se jimi někdo zabýval v daném momentě. A všichni ostatní jedou podle jedněch not. Takže doopravdy to Rusko se probralo na poslední chvíli, aby mohlo zabránit instalování NVO. I když on už vlastně instalován je, ale proti němu teď běží jiné velmi ozdravné a kladné procesy, tak jak o tom neustále hovoříme. Pokračujeme pod titulek O co se stará ministerstvo? Pokud tomu ještě před půl rokem někdo nevěřil, stačilo pár měsíců počkat na oficiální postoje úřadů zodpovědných za očkování a pochyby se začnou postupně rozplývat. Ministerstvo zdravotnictví připravilo k připomínkám dokument Národní strategie očkování proti nemoci COVID-19. V době, kdy vakcíny procházejí teprve testováním bezpečnosti a na větší vzorek testovaných se zatím chystá první Rusko, a tedy nikdo nemůže ani náhodou tušit, jestli bude vakcína plošně skutečně fungovat, ministerstvo zdravotnictví píše hned v první větě. Nejúčinnějším nástrojem kontroly současné pandemie nového onemocnění COVID-19 je očkování a následně. Dosud není k dispozici žádný účinný lék, proto se také výzkum zaměřuje na vývoj vakcíny. Tyto prosté věty nám zpětně vysvětlují, proč oficiální v uvozovkách medicína nejen prostřednictvím ministerstva zdravotnictví, tak sveřepě bojovala proti jakékoliv nadějné léčbě, jak konvenční, tak nekonvenční. Ještě k tomu přidám a také absolutně opomíjela a opomíjí význam imunity a vůbec se nedozvídáme informace o tom, jak svou imunitu posilovat, což je v takovýchto případech stěžejní, doslova rozhodující. Tak o tom se mlčí, naopak se stále jede jako kolovrat, mantra, dezinfikujte se, dezinfikujte se, dezinfikujte se. No opravdu výborně, takže si zničte svou imunitu, ať na vás může nejen covid, ale cokoliv jiného. My pak budeme mít kšefty a poslední, kdo se bude smát z vaší nemoci a následně smrti, bude pohřební ústav. Ještě jednou, tyto prosté věty nám zpětně vysvětlují, proč oficiální v uvozovkách medicína nejen prostřednictvím ministerstva zdravotnictví, tak sveřepě bojovala proti jakékoliv nadějné léčbě, jak konvenční, tak nekonvenční. Několik terapií má prověřenou účinnost i bezpečnost, ale oficiálně se o nich nedozvíme. Lékaři se o tom dokonce již bojí mluvit. Ale oficiální medicína bojuje nejen proti léčbě. Řada terapeutů nekonvenčních léčebných metod velmi úspěšně odzkoušela v praxi mnoho preventivních postupů. V závorce zástupci nekonvenční medicíny již v květnu zveřejnili výzvu Zdraví a svoboda. A přitom mainstreamová média i ministerstvo zdravotnictví, které by se mělo starat o zdraví obyvatel této země, o nich zarytě mlčí. Tedy od počátku bylo nutné držet se scénáře. Není lék, nikdy nebude a zachrání nás jedině očkování. Tvrzení, že nějaké očkování funguje bez jakýchkoliv důkazů, přitom není v oblasti vakcinace žádnou novinkou. Dosud například nebylo prokázáno, že by očkování proti HPV skutečně snížilo výskyt rakoviny děložního čípku. V některých případech dokonce rakovinu přímo vyvolává a tak je dokonce možné, že statisticky výskyt rakoviny zvyšuje. Přesto je doporučováno jako očkování v uvozovkách proti rakovině. Podtitulek Mediální boj,
to, že mainstreamová média hlásají téměř výhradně postoje oficiální medicíny, není překvapující. Oficiální medicína již dávno není lékařským uměním, ale prodlouženou rukou farmaceutických firem, ať se to lékařům líbí nebo nelíbí. A farmaceutické firmy jsou jedním z hlavních inzerentů a tvůrců PR článků v médiích. Jakmile se v médiích objeví cokoliv o očkování, kritici současného stavu očkovací politiky obvykle dostanou prostor tak 5%, aby to vypadalo, že vyjádřit se mohou obě strany. Následně jsou tyto názory zesměšněny nebo jinak devalvovány a závěr patří vždy vakcinační lobby. Pokud se o téma očkování někdo více nezajímá, nesnaží se číst mezi řádky a nemá sám strašlivé zkušenosti s očkováním, nabyde dojmu, že očkování je v podstatě neoddiskutovatelné blaho. Naštěstí mainstreamová média přes ohromné sumy, které do nich farmaceutické firmy sypou, ztrácejí vliv. Lidé mají s očkováním totiž čím dál více špatných zkušeností, což si nenechávají pro sebe. Děti jsou po očkování najednou neustále nemocné, některým se zastaví vývoj, některé jsou již navždy retardované, některým se rozjede neurologické onemocnění, jako například epilepsie, nebo se objeví poruchy autistického spektra. A přitom lékaři v médiích donekonečna opakují mantru, že očkování nezpůsobuje autismus, že to je vyvrácený mýtus a podobně. Těmto prohlášením se však směje čím dál více lidí. Je to však velmi hořký smích, protože je za ním mnoho utrpení. Ještě závažnější je další citát z připravovaného dokumentu. Jako nejvíce nadějné se zatím jeví vakcíny druhé generace, proteinové, rekombinantní, vektorové a třetí generace genetické vakcíny. Nejnadějnější se jeví vakcína německé firmy BioNTech/Pfizer, genetická mRNA vakcína, americké firmy Moderna, genetická mRNA vakcína, firmy AstraZeneca/University of Oxford, vektorová vakcína a americké firmy Novavax, rekombinantní vakcína. Tak AstraZeneca už po druhé zastavila výzkum, protože opět nějaký jeden z těch dobrovolníků má nějaké zlé následky. Podtitulek: Kukuřice a lidé. Princip genetických vakcín je sám o sobě natolik děsivý, že dosud nebylo jejich užívání nikdy povoleno. Jejich princip spočívá v tom, že se do těla vpraví gen, tedy DNA nebo RNA, podle kterého samo tělo začne tvořit nějakou bílkovinu, jež je pro virus specifická, a následně tělo začne vytvářet protilátky. První z mnoha problémů, méně závažný, je ten, že tento mechanismus je přesně podstata autoimunitních nemocí. Organismus vytváří látky, které spouštějí imunitní reakci. U jakékoliv vakcíny testy probíhají na zdravých lidech. U takto narychlo upečené vakcíny, která se začne hromadně vpichovat do milionů lidí, nemůžeme vůbec dohlédnout, co to udělá s těmi, kteří jsou nějak oslabení nebo mají sklony k autoimunitním nemocem. Mezi imunology je například veřejným tajemstvím, že roztroušená skleróza se často objeví po očkování v dospělosti, například na klíšťovou encefalitídu či žloutenku, což jsou přitom očkování klasická, nikoliv genetická.
Roztroušená skleróza se však neobjeví hned po očkování, zpravidla po několika měsících, často až po půl roce. Během půl roku se však může novou vakcínou naočkovat jen v České republice několik milionů lidí. Když se po půl roce zjistí, že jsme očkováním vyvolali nevratný problém u 5% lidí, bude už pozdě. Další, ještě větší problém genetických vakcín je ten, že cíleně uměle měníme lidský genom. Je to něco jako Pandořina skřínka, kterou by lidstvo skutečně nemělo otevírat, zvlášť ne kvůli nemoci, kterou drtivá většina lidí, pokud vůbec nějaké symptomy zaznamená, pociťuje jako nepříjemnou chřipku. Na jednu stranu se vedou ostré diskuze, zda by se měla genetická modifikovat kukuřice, ale když přijde na řadu genetická modifikace lidstva, nikoho ani novináře to nezajímá, i když to ministerstvo zdravotnictví oficiálně vyvěsí na svůj web. Genetické vakcíny zatím nebyly nikdy schváleny pro plošné preventivní užití a teď je použijeme poprvé a přitom rovnou pro celý svět. Vlastně bychom před farmaloby a její PR měli smeknout. Před pár lety by nikoho nenapadlo, že je něco takového vůbec proveditelné. Podtitulek: Češi si neškrtnou. Zatím nevíme, proč je jedním z cílů korona akce globální vakcinace. Víme jen to, no tak to celkem víme, protože celkově je tady cíl snížit počet lidí na planetě, protože součástí té vakcíny může být i čip a tak dále. Nebo jiné věci, které budou ovlivňovat třeba lidské myšlení. Skutečně tam těch efektů, které by mohly být cílem a které by tímto mohly být dosaženy, je celá řada. Víme jen to, že pár nadnárodních farmafirem si mezi sebe nikoho nepustí a chtějí tak mít globální vakcinaci pod kontrolou. Rusko si udělalo vakcínu svojí, což v tomto kontextu nikoho nepřekvapí. Nesmělé špitnutí, že si Česká republika vytvoří vakcínu sama, bylo hned rozmetáno ohromným mediálním útokem. Byl však tento záměr skutečně tak směšný, jak nám média i hned předkládala? V Česku se vakcíny dříve vyvíjely a vyráběly. Mnozí vědci, kteří se na nich podíleli, zde ještě stále jsou. Exministr Adam Vojtěch to jistě neměl z vlastní hlavy. Musel mu to doporučit tým odborníků, jinak by s tím nešel do médií. Ale profesor Primula, šéf české vakcinační lobby, v té době Vojtěchův náměstek, který se v korona akci zároveň proslavil jako šéf krizového štábu, při dotazu na českou vakcínu zbledl a poté prohlásil, že o tom vůbec nevěděl. Farmaceutické firmy, které ho platí, ho zachystanou akci exministra jistě nepochválili. Razantní mediální odpor proti české vakcíně byl tak agresivní, že jen stěží můžeme pochybovat, že to nebyl placený organizovaný mediální útok farmaloby. Jedním z argumentů bylo, že bychom nemohli udělat vakcínu tak moderní, jako to dokážou nadnárodní megafarmafirmy. A nejde tedy právě o tu modernost, totiž o to, aby vakcína byla v uvozovkách nejmodernější, tedy genetická. A jako zázrakem najednou ministr Vojtěch rezignuje a jeho místo obsazuje profesor Primula. Je to všechno jenom náhoda? Příčina globální vakcinace může být velmi prostá. Špinavé peníze. Pro očkování půlky planety přinese astronomické zisky. Globální vydírání a následné globální výkupné se může někomu opravdu velmi vyplatit. Je však zatím ještě něco jiného? Můžeme se jen dohadovat. To, že má v globální vakcinaci prsty v uvozovkách mecenáš Bill Gates, který v podstatě ovládá WHO, je již samo o sobě alarmující.
alarmující, například u již dříve zmiňovaného očkování proti HPV se objevila důvodná podezření, že ženy, které se proti HPV nechaly očkovat, mají sníženou schopnost otěhotnět. V Africe se pomocí očkovacích programů přímo prováděly cílené sterilizace. V genetických vakcínách může být naprogramováno v podstatě úplně cokoliv a nikdo nemá šanci zjistit, co přesně. To je samo o sobě dosud nevídaná hrozba. Podtitulek: Bod bez návratu. Jsme svědky uměle vyvolávané hysterie u onemocnění, které mezi tím už samo přirozeně snižuje svoji agresivitu. To je ostatně přirozený průběh všech epidemií. Jak se s ním populace setkává a ještě navíc se virus v uvozovkách pasážuje přes jednotlivé nositele, nemoc postupně ztrácí svou sílu. O tom se však z médií také nedozvídáme. Dnes je virus mnohem méně nebezpečný, než byl před půl rokem, ale hysterie jede pořád dál, ba naopak se stupňuje. Proč? No protože nejúčinnějším nástrojem je očkování. To je samozřejmě v uvozovkách. Je nutné hysterii stále živit, aby lidé nepřišli na to, že se z koronaviru postupně stává banální onemocnění. Kdo by potom chtěl o několik řádů nebezpečnější vakcínu? V celém kontextu začíná dávat smysl i velmi silná proočkovací mediální kampaň posledních 5 let, která je celosvětově koordinována, mimo jiné i WHO. Podobné operace se plánují řadu let dopředu. Není tedy vůbec nepravděpodobné, že tato celá akce probíhá již více než 5 let, aniž by ji někdo zpozoroval. Z těchto reálných faktů jednoznačně vyplývá, zda se nechat očkovat či nikoliv. I kdyby vakcína nebyla genetická, lze ji přirovnat k ruské ruletě. Současné vakcíny nejsou genetické a přestože jsou mnohem více odzkoušené, přinášejí velmi výrazná rizika, která oficiální představitelé zcela banalizují. S genetickými vakcínami se však riziko ještě o řád zvyšuje. Je totiž možné do nich naprogramovat naprosto neodhalitelné v uvozovkách cokoliv. Lidé již naštěstí po vlastních zkušenostech očkování věří čím dál tím méně. Podle průzkumů by se naočkovat nechala jen polovina obyvatel. Za takovýchto okolností by na ministerstvu zdravotnictví byli blázni, pokud by uvažovali o očkování povinném. Polovinu vzbouřených lidí by zřejmě nezlomili. Ale farmaloby bude jistě vyvíjet tlak jakoukoliv salámovou metodou, jak lidi k očkování přinutit pomocí různých výhod, respektive nevýhod, třeba nenošení roušek, možnosti cestování a podobně. Pokud by k čemukoliv podobnému mělo dojít, je nutné, aby lidé, kteří tato nebezpečí vnímají, odpověděli, a to pevně a hlasitě. Jakýkoliv nátlak směrem k očkování, které se může stát hrozbou celé populace, je nutné z principu jednoznačně odmítnout. Jinak se můžeme dostat za bod, ze kterého už není návratu. Tak to byl velmi dobrý článek, který ještě doplním o nějaké další informace. Článek napsal pan Václav Hrabák na Protiproud a teď ty další informace. Dnes na Seznamu jste se mohli dočíst. Česko má prototyp nouzové vakcíny proti koronaviru. Výzkumný tým předal ministerstvu zdravotnictví výsledky své práce. Vedoucí týmu pro Seznam zprávy vysvětluje, že preparát nejde využít pro běžnou populaci a je předčasné mluvit o tom, že jde o vakcínu proti nemoci COVID-19.
Minulý pátek dostal tehdy ještě ministr zdravotnictví Adam Vojtěch zprávu, že také Česko dokáže vyrobit vakcínu proti koronaviru. Výzkumný úkol splnil tým sestavený z expertů Státního zdravotního ústavu a specializovaných klinik IKEM a UHKT. Vedoucí týmu Petr Lesný v rozhovoru pro Seznam zprávy vysvětluje, že preparát nejde použít pro běžnou populaci. Je trochu předčasné mluvit o tom, že vakcína je proti chorobě COVID-19, dokud nemáte kompletní klinické zkoušky. V této chvíli je správnější použít termín, že vakcína je proti koronaviru, vysvětluje expert. To zase experta přinutili. Nejspíš, aby vysvětloval takto poněkud kostrbatě. Skutečně to je věta za všechny peníze, ale jdeme dál. Otázka, proč jste se rozhodli prověřit možnost, jestli v Česku dokážeme vyrobit vakcínu? Kdysi dávno v České republice fungovala instituce, která se jmenovala Ústav sér a očkovacích látek. Neustále dělala nové a nové vakcíny, nejenom takové, které byly podávány široké populaci, ale i takzvané nouzové emergentní vakcíny, které byly určeny k tomu, aby vyřešily konkrétní epidemiologickou situaci. Na to navázal náš projekt. My jsme se sešli na výzvu bývalého ředitele výroby Ústavu sér a očkovacích látek Marka Petráše, který má na svém kontě také několik vakcín, jež mají někteří z nás v organismu. Jedná se o velmi zkušeného vakcinologa. Na zahájení vývoje emergentní vakcíny proti koronaviru se mu podařilo oslovit řadu lidí. Samozřejmě relativně pozdě, ale nějakou dobu trvalo, než se ta informace předala. Kdy jste se dohodli? Mezi březnem a dubnem a správně jsme měli začít v únoru. Role státních institucí je při epidemiích celkem jednoduchá. Když přijde patogen na české území, zřídí Státní zdravotní ústav referenční laboratoře, izoluje vzorek viru, který genotypuje a uloží v ledničce. Kdysi dávno existoval postup, že v této chvíli navázal ústav sér a očkovacích látek a úplně automaticky z tohoto vzorku viru zahájil výrobu vakcíny, která měla sloužit k vyřešení situace, kdyby se zhoršila. My jsme tento protokol v podstatě reaktivovali, protože nás zajímalo, jak se to bude vyvíjet. U emergentní vakcíny nesoupeříte se zavedenými firmami, nesoupeříte s komerčními produkty, které mimo jiné musí uspokojit odpírače vakcín. To znamená, že po jejich aplikaci nesmíte mít žádný postvakcinační reakci ani zvýšenou teplotu a musí být naprosto bezpečné pro podávání zdravým lidem. V případě emergentní vakcíny mluvíme o vakcíně, která se podává při probíhající pandemii, zejména příslušníkům integrovaného záchranného systému, kdyby měl koronavirus smrtnost větší, než kterou pozorujeme v této době. Otázka. Kolik je smrtnost teď? Podle čtvrtečních dat 17.9. byla 4 úmrtí za 3000 pozitivních lidí, ale je třeba dělat dlouhodobé průměry. Nejvyšší odhad byl 3% nemocných, nejnižší odhad byl žádná celá 0,2%. Dobrá indikace je loď Diamond Princess, na které došlo k infekci a kde pasažéři i posádka dýchali stejný vzduch. Bylo tam 3700 lidí, ze kterých většina neměla žádné příznaky, byť se s koronavirem setkali v dávce, při které ostatní onemocněli. 700 bylo pozitivních, asi 50 byla v těžším stavu, 13 jich zemřelo. To jsou čísla, ke kterým podle mě postupně dorazíme. Teď se například hodně zkoumá spojitost těžkého průběhu COVID-19 s vrozenou variantou imunitního systému. Tak vážení přátelé, jestli správně počítám, tak z 3700 lidí onemocnělo 700, což je přibližně 1/5. A ze všech těch lidí jich zemřelo
13. Tak teď nevím, jestli se smrtnost počítá, asi ano, z těch 700 lidí. Tak to by bylo ještě o něco méně, než ta odhadovaná, nebo ty odhadované 2/10. Kdepak, ne 2/10, to by byly 2/setiny procenta, je to možné? To by bylo 18 promile, 18,5 promile. Pokračujeme. Zatím tedy nenastal čas podávat emergentní vakcínu, přesto ji připravujete. Jaký je postup? Když přijde nějaký virus na české území, platí, že o něm už něco víte, protože svou činnost zahájil dříve. Kdybychom začali v únoru, už bychom věděli, že virus se dá množit na daném typu buněk. To jsme byli schopni zajistit a viděli jsme, že docela dobře roste. Také jsme věděli, že už existují metody, jak ho diagnostikovat. Vědeckému řediteli projektu, panu doktoru Petrášovi, který měl zkušenosti s historií předchozích koronavirových vakcín SARS a MERS, nedalo moc práce přesvědčit odpovědné osoby, že i ve chvíli, kdy začneme o něco později, má smysl získat informaci, jestli je Česká republika ještě schopna aktivovat emergentní vakcínu. V čem se liší emergentní vakcína od té obvyklé, která je určena pro širokou populaci? Vyrábí se v malé sérii, ale je klíčové, aby byla vyrobena rychle a aby rychle nastupovala imunitní odpověď, protože taková vakcína se vyrábí uprostřed hrozivé pandemie, kdy se policisté bojí vyjít do ulic. Chtěli jsme takovou vakcínu připravit nejenom z hlediska současné koronavirové pandemie, ale i z hlediska potenciální reakce České republiky na bezpečnostní hrozby biologického charakteru. Tahle varianta koronaviru způsobila v Čechách menší problémy než v jiných zemích. Zatím nevíme, čím to mohlo být způsobeno, ale může se stát, že se během 2 let situace zopakuje. Přijde virus ze Sibiře, přijde něco biotechnologicky vyrobeného, přijde multirezistentní bakterie a emergentní očkování bude jednou z nezbytných variant. Smrtnost vám najednou vyroste tak, že budete mít problémy. V březnu jsme jenom věděli, že máme relativně závažný virus, že stojí za to na něm pracovat a že je možné ho kultivovat. V takovém případě jsme se naučili od doktora Petráše, že je standardním postupem vytvořit takzvanou inaktivovanou vakcínu, to znamená namnožit velké množství viru, inaktivovat ho, vyčistit ho a podat ho lidem. Otázka, pokud virus inaktivujete a potom ho někomu píchnete, nezačne v tom člověku zase běžně fungovat? Inaktivace znamená, že ho zalepíte, jako kdybyste ho polil vteřinovým lepidlem a nechal zaschnout. To znamená, že necháte povrchové antigeny, ale nukleová kyselina toho viru už není schopna se replikovat a zajistit množení viru. Virus sám vytvoří očkovací partikule, které obsahují všechny jeho antigeny, ale nemnoží se. Samozřejmě, pokud byste udělal chybu a inaktivace byla neúčinná, například by vám na 4 hodiny vypadla lednička, pak by byla příslušná šarže viru nebezpečná, pokud ji předem neotestujete. Ale mluvíme o výrobě léčiv, která je přísně střežená a na rozdíl od laboratorní práce k něčemu takovému nedochází. Z virologického hlediska není příprava emergentní vakcíny komplikovaná, ale od počátku je třeba myslet na to, že to jednou půjde do výroby. Musíte si dělat přesnou evidenci, jaké materiály používáte, jaké testy navrhujete, pracovat na analýze rizik. Tohle všechno musí dělat lidi, kteří už nějakou tu vakcínu pod opaskem mají. Není to možné dělat úplně z jedné vody na čisto. Spolupráce se kromě vašeho ústavu
UHKT a Státního zdravotního ústavu účastnila ještě specializovaná nemocnice IKEM. Jak se vůbec dohodly tři státní organizace? Byl osloven ministr zdravotnictví a ten oslovil tři přímo řízené organizace. Řešily se dvě otázky, jestli tři naprosto odlišné organizace s vlastními pravidly a vlastními řediteli dokážou zahájit co nejrychleji efektivní spolupráci a jestli se někam dostanou. V pátek jsme panu ministrovi potvrdili, že to půjde, mimo jiné i kvůli tomu, že garantem projektu byla paní profesorka Adámková, která celý tým zaštítila a poháněla kupředu. Dokážete tedy vyrobit vakcínu a nabídnout světu ochranu před koronavirem? Není to tak, že jsme se rozhodli zlepšit rozpočet České republiky tím, že za miliardu prodáme licenci k naší vakcíně. Emergentní vakcíny mají jednu nevýhodu. Škálování procesu ze stovky na tisíc na 10 000 dávek je relativně laciné, ale škálování procesu z 10 000 dávek na miliardu je prakticky nemožné, protože rukama pracujete s živým virem, kultivujete ho a kdybyste na to měl postavit továrnu, bude ta továrna strašně jednoúčelová, takže pro velké firmy tahle cesta není vůbec zajímavá. Tedy vážení přátelé, já nevím, jaký dojem to dělá na vás, ale na mě to dělá ten dojem, že jsme vymysleli vakcínu, což se samozřejmě nehodí, farmaloby, takže nám to bylo zatrhnuto, kvůli tomu nejspíš pan Vojtěch tedy byl odejit z funkce a ještě kvůli tomu máme problémy a dostali jsme se do té, jak já říkám, kladby. Protože velmi mnoho států zakazuje lidem, aby bez testů z naší republiky mohlo odjet, nebo prostě z naší republiky mohlo přijet do těch kterých států, takže tady bude nejspíš pes zakopán a hlavně, že jsme prodali tu továrnu Novavaxu, tu továrnu u Prahy, kde se dříve vyráběly vakcíny. To je neuvěřitelné. Tady jenom kousek z článku. Společnost Novavax chce využít i továrnu v České Bohumili k výrobě alespoň miliardy dávek vakcíny proti koronaviru ročně, takže jsme jim to spěšně museli prodat, abychom tady nemohli vyrábět naše bezpečné vakcíny. Už aby šly od válu ty americké státní elity a hned potom, ať je následuje globální prediktor. To je skutečně do nebe volající, co se děje. A Vojtěchovi zřejmě, aby se mu lépe a radostněji mlčelo, tak mu byla nabídnuta funkce, nebo nevím, jestli už to přijal, generálního ředitele VZP. No. Vážení přátelé, tak to vidíte, jak se to dělá a jak to chodí. Teď to dává smysl. Oni věděli už někdy v té době, kdy se prodávala ta továrna v Bohumili, že jsme schopni vyrábět vakcíny, takže takto si to pojistili pěkně. A naše děti budou dusit v rouškách, aby si ničili zdraví i mozek z vlastního vydechovaného kysličníku uhličitého. Já ten článek ještě dočtu, protože nakonec je nesmírně zajímavý. Prvním krokem velkých firem tedy není inaktivovat virus? Některé to dělají, ale jenom jako záložní vakcínu pro případ, že by jejich hlavní produkt selhal. Číňané mají, pokud vím, tři inaktivované vakcíny. Velké farmaceutické firmy tedy dělají nějaký výzkum, několik měsíců jim to trvá a pak už rozjedou výrobu ve velkém. Nedělají výzkum, oni ho kupují, ta firma už je příliš velká a je pro ně efektivnější stimulovat drobné výzkumné laboratoře po světě a pak koupit případné výsledky. V čem se liší moderní vakcíny od klasického postupu, který jste použili při své vakcíně?
Moderní technologie výroby vakcín jsou moderní zejména proto, že je možné vyrábět ve velkých kvantech. Není to tak, že by klasické inaktivované vakcíny byly překonaný model. Inaktivované jsou i dnes 4 z vakcín, které považujete za normální. Konkrétně původní celobuněčná vakcína proti dávivému kašli, jeden typ vakcíny proti dětské přenosné obrně, klíšťové encefalitidě, žloutence typu A. Vakcíny od velkých výrobců v blízké době nebudou? Tyto vakcíny už jsou v pokročilých fázích řady klinických hodnocení. Prokázaly svou bezpečnost v testech na zvířatech i na malých skupinách pacientů. Nicméně k tomu, aby se vakcína dala registrovat, tedy fakticky prodávat, to ještě nestačí. Potřebujete, aby byla bezpečná, efektivní a aby při porovnání rizika bylo výhodnější vakcinovat než nevakcinovat. Zjednodušeně by se dalo říci, že my lékaři neumíme dělat pozitivní věci, ale balancujeme proti sobě špatné věci. Lékař by měl rozhodnout, jestli pro konkrétního člověka vzniká větší riziko při podání nebo nepodání vakcíny. V případě vakcíny proti tetanu to je jasné. Víme, že má minimální nežádoucí účinky a že v případě, že se píchnete o špinavý hřebík, vám zachrání život. Nikoho nenapadne, že by mohl vakcínu odmítnout. V případě moderních vakcín se vakcína testuje na 20 tisících lidech a vy máte data, že byla bezpečná, ale nežádoucí účinek může být u jednoho člověka z milionu s narušenou imunitou a lékař zvažuje, jestli vakcínu použít. Rozhodování je závislé od dat, které farmaceutické společnosti předají k registraci o tom, jak je vakcína bezpečná a efektivní, pro jakou populaci je určena. Podle mě je vysoká pravděpodobnost, že do konce roku firmy vývoj vakcíny na koronavirus dokončí. Už jsou vyrobeny, teď se jedná opravdu jen o dokončení testů. Do konce roku by mohla přijít první, ale jestli bude určena pro širokou veřejnost nebo jenom pro určité ohrožené skupiny obyvatel, to je vis major. To je opravdu expresivní vývoj. Počítal s tím někdo před několika měsíci? Vývoj je expresní, ne tedy expresivní, ale expresní, protože to je potřeba. A jakmile přijde hotová kvalitní vakcína, tak se emergentní vakcína stává minulostí. Je to komplementární záležitost. Přijde pandemie, v ideálním případě rychle někdo začne vyvíjet emergentní vakcínu, aby byla k dispozici pro vybranou skupinu obyvatelstva, kde její podání bude bezpečnější než její nepodání. To znamená třeba pro vojáky hlídkující v ulicích v případě pandemie způsobené virem eboli nebo něčím podobným. Současně probíhá výzkum ve velké škále na moderním typu vakcíny, kterou už bude možné použít na ochranu široké populace. V tuto chvíli má Česko emergentní vakcínu. Teď máme prototyp. Prototyp znamená, že máme zdokumentovaný postup přípravy vakcíny, o které víme, že je to možné přenést do farmaceutické výroby, která je v kompetenci těch tří institucí. Neobsahuje nic, co by ty tři instituce neuměly zařídit, vyrobit, vyzkoumat, otestovat. Víme, že imunizuje myši, to znamená, že u malé populace myší vytvořil protilátky a byl bezpečný. Víme také, že výroba této vakcíny trvala v podstatě 2 měsíce od okamžiku, kdy se nám podařilo překonat všechny počáteční obtíže. Na okraj, nevěřil byste, ale v době pandemie je třeba nesmírně obtížné koupit látky používané při výrobě vakcín. Do České republiky vám je nedodají, protože nejste důležití. Nakonec jsme museli najít firmu, která riskovala v době, kdy byly málem uzavřené hranice, zajela přímo k výrobci, tam lahvičku vyzvedla a přímo nám ji doručila. Jinými slovy, dokázali jste zopakovat postup z dřívějších let?
No, spíš jsme se inspirovali, dnes už je všechno jinak. Ty postupy byly z doby studené války, kdy se podle mě všichni báli, že nás budou práškovat antraxem, nebudou stačit antibiotika a bude potřeba připravit rychlou vakcínu. Ale samozřejmě jsme použili klasické virologické postupy a dnes jsme se dostali do etapy, kdy máme prototyp a kdy je možné tento prototyp přenést do finální farmaceutické výroby. To znamená, že ho potřebujete obklopit takovou sítí řízení kvality, aby to prošlo přes regulační agentury. To je primárně Evropská léková agentura a SÚKL, Státní ústav pro kontrolu léčiv. Dokážeme relativně přesně odhadnout, kolik by ten transfer stál. Nejsou to miliardy? Ne, jsou to větší desítky milionů. Jsme schopni lacino vytvořit buněčnou banku, ale testy, ke kterým odešleme buňky z té buněčné banky, abychom verifikovali, že neobsahují žádná cizorodá agens, tak stojí 1 000 000 korun u zahraniční firmy. Když už vakcínu vyrobíte, potřebujete preklinické testy v takzvaných podmínkách správné laboratorní praxe. Stojí 1 000 000 korun ve speciálních smluvních zařízeních, která jsou v České republice velmi nedostatková. To jsou také věci, které ten náš projekt odhalil. K čemu je dobré mít takové informace? Můžeme se podílet na diskuzích, jak by v případě příští pandemie mohly být tyhle překážky odstraněny, ale není to na nás a asi ani pouze na rezortu zdravotnictví. Tohle už je rozhodnutí, které se týká celé České republiky. Tady už mluvíme o biotechnologické bezpečnosti státu. Kromě toho jste ovšem vyrobili vakcínu či její prototyp, kdy ji bude možné použít. Původní projekt byl navržen tak, že měl 3 fáze. Dostaneme se do fáze prototypu, vyrobíme vakcínu pro klinické hodnocení a provedeme velké klinické hodnocení. Zatím jsme skončili první fázi. Pro další fázi máme připravený tým, víme, co by to stálo. Teď prostě čekáme. Otázka. Kdybych spěchal a chtěl dát vakcínu alespoň těm vojákům, bylo by to možné? Na to se mě neptejte, v tom nemám pravomoc ani odpovědět na otázku. A hleďme, není to zajímavé? To tu není, samozřejmě, to je moje otázka. Pokud byste postupoval podle plánu, kdy se dokončí všechny 3 fáze? Za rok, protože my nejsme velká farmaceutická firma, my jsme přímo řízené organizace. Co je to potom za emergentní vakcínu, která se vyrábí pro stav nouze? V případě, že pandemie trvá a není jiné řešení, tak je obvyklé vypracovat a průběžně aktualizovat analýzu, která hodnotí riziko po podání vakcíny proti aktuální epidemiologické situaci. Použití vakcíny pak závisí na rozhodování v rámci nouzového stavu. Bude váš projekt pokračovat? Teď nevíme. Je možné, že půjde do šuplíku. Je možné, že se zjistí, že někde jsou peníze, třeba částka 100 milionů korun na to, že projdeme druhou etapu. To znamená, že nastavíme výrobní zařízení, které bude schopné vyrobit 10 000 dávek vakcíny. A pak v době, kdy nebude pandemie, tam budeme vyrábět léčivé přípravky, genové terapie pro hematoonkologické pacienty. Když bude pandemie, zapomeneme na hematoonkologické pacienty a jdeme vařit vakcínu. Proč se museli domluvit 3 ústavy? Sám připouštíte, že spolupráci nebylo jednoduché domluvit. Státní zdravotní ústav není možné pominout. On je tím, kdo reaguje na epidemii, kdo zřídí referenční laboratoř, jako první izoluje vzorky viru a strčí je do ledničky. UHKT bylo vybráno proto, že v něm působí velmi silný tým pro vývoj a výrobu léčivých přípravků imunoterapie. Jedná se SÚKL,
zná novinky v regulaci a má povolení vyrábět včetně povolení pro výrobu přípravků genové terapie i povolení pro dovoz přípravků moderní terapie ze zemí mimo Evropskou unii. UHKT nejde obejít, protože potřebujete někoho, kdo vakcínu vyrobí a kdo má zkušenosti. IKEM má mimořádnou výzkumnou základnu, která umožňuje přenést tam testy na zvířatech a samozřejmě je špičkové klinické pracoviště. Pokud by probíhalo klinické hodnocení emergentní vakcíny, to znamená nouzové vakcíny v nouzovém stavu, pak takové klinické pracoviště potřebujete. Vážení přátelé, to je tedy gól. To je opravdu gól. Přestože jim házeli, těm našim odborníkům, specialistům, kteří se podíleli na výrobě prototypu vakcíny proti koronaviru, všemožně klacky pod nohy, tak dokázali vytvořit prototyp. Ovšem, jak se zdá, tak tato slibná práce, tento slibný výzkum je pozastaven. 100 milionů, že bychom nenašli nikde, když jsme si půjčili takové peníze, tak nenajdeme opravdu 100 milionů na to, aby mohl výzkum pokročit do další fáze. A vyrábět bychom to prý neměli kdy, kde. To je opravdu směšné, protože ještě před několika měsíci ta bouda tam v Bohumili stála a bylo možné ji k tomu využít. Samozřejmě nevím, jaká tam byla zařízení a tak dále. O tom nejsem informovaná, ale proto se to tak rychle prodávalo, protože špioni věděli, že se tady něco vyvíjí a dostali strach, že bychom mohli být úspěšní a mohli vakcínu použít nejen pro naše obyvatelstvo, ale třeba i pro další lidi na celém světě, tak to museli honem rychle zarazit. Samozřejmě to, že bychom tady u nás mohli vyrobit ohromný počet vakcín jen tak z jedné vody na čisto, když tato činnost byla dočista pozastavena, respektive zastavena a dočista rozmetána v době po revoluci, nevím přesně, kdy to bylo, ale v rámci naší 30leté nebývalé prosperity, kdy jsme přišli téměř úplně o všechno, tak samozřejmě rozmetali a zničili i celý náš farmaceutický průmysl, včetně samozřejmě výzkumných pracovišť a celého toho systému, který pracoval fantasticky předtím. A přesto podívejte se na ně, na Čechy. Všechno jim skoro sebrali, všechno jim zničili a když je potřeba, tak oni za 2 měsíce vyvinou prototyp vakcíny. No, to se musí po zásluze potrestat samozřejmě. Proto je teď takové dusno. Na 100% to stvrdit nemohu, ale toto dává smysl. Vždyť si vezměte, že ještě před 14 dny, před 3 týdny byl klid okolo koronaviru a najednou takový poprask. Souvisí to nejspíš i s těmi vyjádřeními, která měli jednak pan prezident, ten bez roušky vystoupil v tom pořadu na Primě a řekl něco v tom smyslu, že je potřeba mírnit koronavirovou hysterii. No a potom už zmiňovaný pan Babiš, o tom jsem hovořila v Letem světem internetem, se bránil WHO a říkal, že roušky budeme nosit, jak my budeme chtít a že je stát nebude nařizovat, ale pouze doporučovat. Takže i s tím to určitě souvisí, ale daleko nejlepší smysl dává přesně tohle, že se u nás vyvinul prototyp vakcíny, tak nám musí rychle zatnout tipec. A vzpomeňme také na paní doktorku Pekovou, která velice rychle, prakticky okamžitě vynašla test, levný, jednoduchý
test na koronavirus hned na samém počátku a čeho se jí za to také dostalo. Toho jsme byli všichni svědky. Jedno pozitivum, to všechno, přeze všechno to svinstvo, které tady vyplouvá na povrch, tak jedno pozitivum to má. Je vidět, že Češi se neztratí. Neztratíme se, vážení přátelé. Toto jsou vynikající výsledky našich odborníků a skvělé výsledky máme i v jiných oborech, v nanotechnologiích, vůbec ve všem, co souvisí s výpočetní technikou. Takže zůstaňme optimisty, učme se, vzdělávejme se, předávejme informace a ono to půjde, ono to dopadne dobře. A hlavně také se věnujme vlastenectví, to je nesmírně důležité. Na té úrovni, která není vidět, je to strašlivě důležité. Zůstaňme Čechy, zapomínali jsme na ně, tak si teď na ně vzpomeňme a pokloňme se jim a vzdejme jim úctu, mám na mysli naše předky, a pěstujme své češství. Také ochotničit můžete, to je ohromná zábava a člověk se přitom nejen pobaví a má kontakt s lidmi, ale také se přitom vzdělává, začne se vám zlepšovat paměť a člověk začne být takový jako fresh, takový čerstvý, plný nápadů a elánu a optimismu a energie. To je potřeba všechno dělat. Nesmíme se nechat zdecimovat těmi zrůdami, které si myslí, že ovládnou lidstvo. Neovládnou. Ani náhodou. I díky tomu, že mají v cestě nás. A Rusko. WHO věří v úspěch ruské vakcíny Sputnik 5. Ředitel Evropské regionální kanceláře Světové zdravotnické organizace WHO Hans Kluge vyjádřil přesvědčení, že výsledky zkoušek ruské vakcíny Sputnik 5 budou stoprocentní. Jelikož pracuji v Rusku po mnoho let, vím, že Rusko má velkou historii s vytvářením vakcín, jejich výroby, imunizace, řekl po setkání s vedením ruského Rospotrebnadzoru. Kluge také poděkoval všem dobrovolníkům, kteří se rozhodli zúčastnit se testů. Kromě toho ujistil, že WHO pečlivě prozkoumá výsledky testů. Evropský ředitel kanceláře WHO mimo jiné také poděkoval Rusku za vývoj vakcíny. WHO si velmi cení úsilí, které bylo učiněno Ruskou federací při vývoji vakcíny proti COVID-19, konkrétně Sputniku 5. Ještě jednou chci poděkovat Rusku za jeho překrásnou činnost při vývoji bezpečné a efektivní vakcíny, uvedl Kluge po setkání s ruským ministrem zdravotnictví Michailem Muraškem. Kluge také vyjádřil přesvědčení, že pokračující po registrační testy ruské vakcíny budou úspěšné. Rusko nyní zahájilo třetí fázi testování vakcíny, kdy bude testována bezpečnost a efektivita vakcíny na velké skupině lidí. Jsem přesvědčen o tom, že tyto výsledky budou pozitivní, uvedl expert s tím, že Rusko mu pomáhalo poskytnout pomoc pro centrální Asii na vrcholu pandemie, čímž ukázalo svůj vklad do globální vlny solidarity. Podtitulek Sputnik 5. Rusko v srpnu zaregistrovalo první vakcínu na světě proti novému koronaviru. Sputnik 5, která byla vyvinuta Ústavem epidemiologie a mikrobiologie Nikolaje Gamaleji, vyrábí se společně s Ruským fondem přímých investic.
Během prvních dvou stádií zkoušek vakcína ve 100% případů vytvořila stabilní imunitu. U testovaných osob se neprojevily žádné negativní jevy. Úroveň imunity chránící před virem je přitom 1,5× větší než v případech, kdy se lidé vyléčili z těžkého průběhu nemoci. Ruský fond přímých investic informoval, že o vakcínu projevilo zájem více než 20 zemí. Já jsem četla už o větším počtu zemí, myslím, že asi o 40, ale to není podstatné. Ty chtějí získat více než 1 miliardu dávek preparátu. Fond přitom zmínil, že se domluvil na výrobě vakcíny v 5 zemích. Existující možnosti průmyslu jsou schopny vyrobit 500 milionů dávek ročně. Rozsáhlá vakcinace v Rusku začne po vyhodnocení všech fází testování a po začátku sériové výroby preparátu. Podtitulek: Problémy AstraZeneca. Dva lidé, kteří se účastní testování vakcíny AstraZeneca, onemocněli stejným onemocněním. O tom svědčí dokumenty publikované společností. Obě podle informací trpí vážným neurologickým onemocněním. AstraZeneca zveřejnila v neděli dokumenty z testování poté, co byla kritizována za nedostatek transparentnosti při testování vakcíny proti koronaviru na lidech. A dobré zprávy nekončí. Také Sputnik včera napsal: Ve stopách Ruska Slovensko hlásí pokrok ve vývoji vakcíny proti COVID-19. Vývoj vakcíny proti COVID-19 má zatím dobré výsledky ve slovenských laboratořích, dokonce i bez nežádoucích vedlejších účinků. Tým odborníků vyvinul nový typ vakcíny, který by měl vyvolat dostatečnou imunitu vůči koronaviru i u lidí starších 70 let. Po celém světě vědci pracují, aby měli vakcínu proti koronaviru jako první. Na vakcíně již pracuje tým slovenských odborníků. Protilátky, které vznikly, zcela zničily živý koronavirus. U myší tato nová vakcína produkovala vysokou koncentraci protilátek. Slováci již dokončili první část předklinických studií. Podařilo se jim zabránit tomu, aby virus vstoupil do buňky a rozmnožil se. Zatímco jiné vyvíjející se vakcíny nabízejí mnoho podnětů k imunitnímu systému a mají větší tlak, slovenská vakcína je podle odborníků zaměřena velmi specificky a imunitní systém se zaměřuje pouze na to, co má. U myší očkovaných touto slovenskou vakcínou nebyly dosud pozorovány žádné nežádoucí účinky. Experti chtějí zahájit klinické testy na lidech do konce tohoto roku. Zatímco u nás, jestli tedy jsem to správně pochopila, tak prozatím není jisté, jestli se bude pokračovat. A jinak jsme ve stejném stádiu s naší českou vakcínou jako Slováci se slovenskou. Tak zatímco u nás se nepokračuje, tak zdá se, že na Slovensku se pokračovat bude. Tak držme Slovákům palce, ať je neposkytne zhoršená situace s koronavirem, jako postihla nás. Nejprve to budou desítky, pak stovky až tisíce dobrovolníků. Někteří dostanou tuto novou vakcínu, jiní zcela jiný typ vakcíny a poslední skupina jen placebo. Budou sledováni nezávislými odborníky, kteří posoudí, zda došlo k náhodným změnám nebo zda jsou způsobeny testovanou vakcínou. Společnost stále vyvíjí vakcínu bez státní podpory. Celý proces stojí desítky milionů eur. A protože nechtějí vynechat žádnou fázi procesu, budeme muset počkat, až se vakcína dostane na naše kliniky. Vážení a milí přátelé, teď končí speciál, ale potom vám pustím ještě jedno velmi trefné a také důležité video, respektive pro vás audio. Bude to vyjádření pana Blahy, který hovoří o tom, jak nás nutí nenávidět komunismus a odsuzovat zločiny komunismu povinně. Tak
si poslechněte, co on na to říká.